Únava. Energie. Potřebuju kafe. Kafe, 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 kafe. Káva! Je tu káva. Je tu káva někde? Není. Nechápem. To je v prdeli. Kam vyrazím jako čando? OK. Kam já potřebuju fakt nutně najít? Proč má ta ženská tak strašný kozy? Jakože kámo, to jsou jako... Já nevím, nevím. Větší nárazníky jsem neviděl v dějinách videoher, jo. Paní, doufám, že na ně máte zbrojní pas. Děkuji vám, paní. Děkuji vám. Dostal jsem bezdomovecký kulich. Ten by člověk se možná mohl i bejt, jo. Děkujeme, no. Je mi malej, ale je mi. Tomu se říká zmijovka. Život tady je úplně jiný od života, jaký jsem žil v Karviné. Neříkám, že je lepší nebo horší, zkrátka je úplně jiný, nedá se to vůbec hodnotit. Zase teda musíme jakoby říct, že život v Karviné je teda jiný oproti zbytku republiky, jako jo. Takže ona je jako po tobě naprosto jasný, že ten život je jiný v Americe, jo. Tady, OK. OK. Žalude, nekomentuj to a dej to radši pod 40 minut. Kde děkuji ty to p***? Nechme se koukat. Fakt ty vole, 5 lidí v chatu a 5 prostě ty jo. Tak u Caesara normálně. Potřebuji vaše peníze. Hele kámo jo. Ježiš kámo, ty vole, to AI, to je fakt akce jako jo. Tejpku, děkuju za 5 sabů, děkuju. Tak a dost. Tohle jak kdybych už někde slyšel. Kafe. Please help me. Děkuju vám všem mém gifterům, jste nejlepší, jste absolutně f***ing nejlepší, děkuju. Ježiš kámo, to je pravě, to je strašný pravěk, to je. Ne! Proč? OK, really? Yeah. No, teďko nás čeká tyhle trošku akce. Tak teďko tady budu kámo trochu umírat. A tak budeme schválně tyhle pokračovat dál, jsme tady. To mažám správně. Správně normálně všechno, ty jo. What the f... Doslova teď? Jak to, že mě HZ nehostnul? Zrovna dneska jdu hrát tu samou hru, co dneska hrál. Jak to, že mě ten čo... nehostnul? To je krysa, ty vole. Krysa z paneláku. No. Day 2. Oh. Day 3. Oh. Day 4. Oh. Yes, pořádku. Not even close. Wow. To se děláš. To si... Můžu to vzít do ruky teďka, můžu ne, normálně. Jo, je to jakoby disnu. Tak brakovnice to zní celkem jako plán, teda. Tak brakovnice... What? Nice. To si děláte v prdelu i země, ale... Boom. Tak já jsem tak prostě jakoby... Já jsem netrefil teďko... No, I don't think so. Jakože to je pod avatarem v inventáři. Later. Ty vole. Tak to mi řekněte hned, že to je tady dole, ty vole zm... Děkuji chat, děkuji. Nechceš se nakonec Minecraftu kouknout na mou stavbu, nebudeš litovat. No, tak mi napiš. Dám ti když tak tpa, až řekneš. Na to, co teďka uvidíte, se prosím psychicky připravte. Děkuji. Chlapi, můžete mě nechat, prosím, projít dolů na ten skupný žebřík. Majza. Děkuji. Ještě jednou uslyším děkuji a končím. Ten žebřík literálně nefunguje. Jo, takže já to musím jít jakoby tudy, jo. Čemu jsi mezi tím? Kámo, co to je za žebřík? Tohle je z nějakýho po... A nejsem si jistý z jakýho. Tu typku určitě znám, určitě ji znám. Viděl to někdo? To je Gabby Carter. Ah! I see a man of culture, já jsem vám to říkal, tyhle. V pořádku, pojď podál. Okay. Stisněte libovolné tlačítko. Jo, na ovladači. Aha. Pytle. Bože můj, ty vole. Zapni se v nastavení autismus. Cože? Auto aim. Já jsem p***, ty vole. Já nemůžu ani číst, jako fakt. Mám nějaký kun...
Teda kudly, mám, ok. Tohle vypadá, že je to správná cesta, konečně slečka. Neutřel se z prdel? Jo, takhle já se musím utřít po tom vysrání se. Jo, D-Tain vlastně hrál CS-ko, sorry, na D-ho jsem úplně zapomněl. No a Fety dělal sračky prostě, jo. Takže takhle to bylo nějak rozhodný a dneska to vypadá tak, že dneska dělá každý všechno. Jako jestli budeš počítat moje první průchody, tak to je naprosto jasný, že jo, takhle ty jsi byl taky stejně špatný prostě, že jo. Halo. Je tak poznáte, že streamujete moc dlouho. Jsem zjistil, že mám slipy obráceně, ty vole. Když hraju písničky, tak prostě se chceš přidat do toho hypu. A prostě aktuálně v hypu mrdat 15-letý holky. Ne! A tak ten se říká gamer jako já, že jo? No tak určitě. Kámo, zvládnu jsem Welcome to the Game a zvládnu tohle jako jo. Ale nevděčná marcha, tak je to ženská, že jo? Teda. Co tak já tak lec? Halo? Nic, jo? What? Ne! Koukni na Jakariho, jaký má čísla. No ale tak jako Jakari prostě hraje Fortnite a... Fortnite. Je Minecraft a Roblox. Je to safe, jo? You got to beat it. You got your baby. Já to nedokoukám normálně. Přísahám bohu, že vás vomrdám do prdele. To se děláte ze mě fakt prdel, ne? Okej, teď jsem to nějak zázračně prošel, nevím jak. A dost. Kdyby se ptal, co to vládáš, to nemá. To se děláš prdel, ty vole, tohle to fakt tam není vůbec žádná sranda to projít, jako no. Jakože tam dá naběhnout si, to jsem tam neočekával, jako ani náhodou, ty jo. Na, puťa. Oj, ty hajzle. To je prdel, pozná středověk. Vy jste mi kdo poslali donaty? V kryptu? Proč o tom nevím? Čete, halo? Kdyby se třeba ozvali, Ježišmarja, ty vole, tak to je fakt věc s váma. Jako děkuju, ale ty vole, jo. Handy jsi tam bude dělat účetní, jo. Ježíš kámo, let's go, ty vole. To bylo super actually, jako no. Tak pojď sem, ty kun. Nehejbej se. So close. Really? Ty kámo, dneska podle mě se dají sehnat úplně v pohodě. Reperáky za 99 korun. Normálně ty vole kupte někde v Tesku. Za kilo. Zabalení někde v nějakém plastu a fungují.